Vrhněme se na další masakry, když už jsme u toho. Postava, která se jmenuje Alkhudr, nebo Elkhudr. Já zkusím, jestli ho tady máme napsaného v tom rejstříku. Asi ne. No, tady vygooglím, aby jsme měli přesné koordináty. Protože příběh o Alkhudrovi, myslím, najdeme i v Koránu. A najdeme ho v souvislosti s postavou Mojžíše. My jsme Mojžíše brali jenom tak letem světem. Proto jsme ho v podstatě moc nezvládli. Je to sura 18. No, teď ví někdo, kde najít? Já hledám. Tak, je to sura Jeskyně. Přibližně 270 strana. 276, přesně. Verše 65 až dál. Aha. To je opět jeden z těch příběhů, kde se dozvíme nějaké základy islámské morálky. Elkhudr je údajně taková synkretistická postava. Muslimové ji stotožňují s dohromady asi třemi postavami. Jednou z nich je Eliáš. Tvrdí, že to je Eliáš, který se zjevuje. Někteří tvrdí, že je to svatý Jiří. Jo, i ten jeho příběh se s tím smísil. A ještě do toho bylo zapleteno pár dalších postav. Dokonce i v Indii nacházíme podobnou postavu. Je to prostě symbol nějakého mudrce, který žije věčně, protože nalezl fontánu věčného mládí. Alkhudr je taková oblíbená postava, potká jí Mojžíš, potká jí Dhul Qarnayn. A další postavy. Prostě každý, kdo je trošku moudrý, tak se potká s Alkhudrem, kterému se říká také zelený muž. Zelený mužík. Tak. A začnu tedy číst. A hle, pravil Mojžíš sluhovi svému. Neustanu, dokud nedospěji k soutoku dvou moří, i kdybych měl věky celé jíti tomu vstříc. A když oba dospěli k soutoku moří dvou, zapomněli na rybu svou, jež dala se svou cestou v moře unikajíc. A když oba ono místo minuli, pravil Mojžíš svému slovi, přines nám oběd náš věru, nás únava z této cesty naší potkala. Odpověděl, což nevidíš, že když jsme se u skály ukrývali, zapomněl jsem na tu rybu? A jedině Satan způsobil, že na ní jsem zapomněl a nedal mi vzpomenout si na ní. A ona na svou cestu v moři se zázračně vydala. Utekl jim v oběd prostě. I řekl mu Ježíš, to je právě to, co hledáme. A oba se obrátili a po stopách svých se navrátili. A nalezli jedno, jo, tady v podstatě máte, dalo by se říct takový proto příběh toho, jak Mojžíše napadlo utíct zázračně mořem. No, že ve vodě se skraje. Ale jinak ten příběh jako takový je samozřejmě celkově záhadný. Ono to vychází z těch různých příběhů o tom, jak ryba skrývá tajemství věčného života, jo, že nám něco napoví. Protože ten Alkhudr, ten zelený mužík, je dost často asociován s nějakou rybou. Jo, posvátná rybka z toho posvátného pramene a podobně. My to známe jako zlatá rybka. Splní tři přání a tak dále. I nalezli jednoho ze služebníků našich, Alkhudr, pozor. Jehož jsme milosrdenstvím svým obdařili, jehož jsme vědění z nás vycházejícímu naučili. A Mojžíš mu řekl, smím tě následovat, abys mne naučil něčemu ze správného vedení, o němž jsi byl poučen? Odpověděl, ty trpělivost se mnou mít nebudeš mít schopen. A jak bys také mohl mít trpělivost v tom, co je mimo rozsah vědění tvého? Avšak Mojžíš řekl, bude-li Bůh chtít, shledáš mě trpělivým a já neoslyším rozkazu žádného. I řekl mu,
Chceš-li mne následovat, tedy se mne neptej na nic, dokud já sám tě nevybídnu svou zmínkou. Pamatujete si někdo ten příběh z minulého roku? Může být učen, ale nesmí se na nic ptát. Pokračovali dále a když pak na lodi pluli, služebník náš jí provrtal. Dobrý den. Dobrý den, vítejte. Zrovna vyprávím příběh Mojžíša a Alkudra, zeleného mužíka, neboli Eliáše. Mojžíš s Eliášem plujou na lodi a... Tak, přesně, a nebo tady. A Eliáš, neboli Alkudr, se jen tak rozhodl, že provrtá loď, na který jedou. Oni jedou na stejné lodi? Jedou na stejné lodi, jo. On je tam teda rozdíl. Takhle, ono i kdyby Eliáš žil věčně a byl to ten Alkudr, tak stejně se objevil 600 let třeba před svým narozením, kdyby se setkal s Mojžíšem. Ale to nehraje roli tady. Tady to nikdy nehraje roli. Já vám ještě pak ukážu tady vtipno. Islám chápe to pořadí a tuhle ty historické věci velice špatně. Oproti Bibli, kde je to docela přesný, tak tady vůbec žádný přehled, kdy kdo žil. Takže najednou Alkudr tu loď provrtal. I otázal se ho Mojžíš, provrtal jsi ji, abys utopil ty, kdož na ní cestují? Ty jsi věrou učinil věc nevídanou? I řekl mu, neřekl jsem ti, že nebudeš schopen mít se mnou trpělivost? A Mojžíš řekl, nekárej mne za to, že jsem zapomněl a neukládej mi ve věci mé zkoušky těžkou. No, takže to vidíme. Eliáš provrtá loď, nebo já budu říkat Alkudr. Kudr provrtá loď, na který jedou, takhle se pomstí těm, který je někam vezou. Mojžíš řekne, co to děláš? Teď všichni umřou. A on mu říká, vidíš, já jsem ti říkal, že nebudeš mít schopen mít se mnou trpělivost. A Mojžíš na to řekne, to, že stačí. Ach, promiň, promiň, nic se nestalo, jo, omlouvá se. V pohodě. A pokračovali dále, až potkali nějakého chlapce malého. A Alkudr jej zabil. A Mojžíš zvolal, zdaž zabil duši nevinnou, aniž právo pomsty si měl, ty zvěru spáchal věc ohavnou. Takže pozor, zase další prorok boží, jenom tak zabije nějakého kluka. A on zase, neřekl jsem ti, že nebudeš mít schopnost mít se mnou trpělivost. A Mojžíš zase, jestliže se tě potom to ještě zeptám, tak mě odvrhni a máš moji omluvu. No, zase se mu omlouvá. Je to v pohodě, že jo, když mu prorok něco řekne. A tady vidíme, pokud by to byl Eliáš, tak by to zapadalo do toho elohistického kontextu. Vidíme, že elohista a Eliášovský, celý ten, celá ta škola, jak popisuje proroky, to je přesně tenhle typ. Někoho zabiju? Jo, počkej, ty mě chceš kritizovat, že jsem ho zabil, já jsem ale prorok. Jo, aha, tak nic, všechno v pohodě. Když to říkáš, jo, tak to tam chodí. Skoro, jakoby. A jdou dál. Pokračovali dále, když přišli k obyvatelům města jednoho, o jídlo je požádali, však lidé ti je pohostit odmítli. I nalezli ze zeď, jež spadnutím hrozila. Když pak jí služebník náš do pořádku přivedl, pravil mu Mojžíš, kdybys chtěl, mohlo by se tě za to dostat odměny. Protože postavili jenom tak zeď, jo? A jednou nějakou rozpadlou. I odvětil, toto znamená rozchod mezi mnou a tebou. Nicméně ti chci vysvětlení toho sdělit, v čem jsi nebyl schopný mít se mnou trpělivost. Teď přichází to velké odhalení. Grandiozní. Co se týká lodi, ta patřila chudákům, kteří na moři pracují. A chtěl jsem jí poškodit, aby ztratila cenu pro krále jednoho, který na ní číhá a který by si ji vzal násilím. Takže by všichni na té lodi vlastně umřeli. Takže on tím, že ji provrtal, jakoby, tím, že to věděl, tak ji zachránil. Pak přichází to druhé, to je nejzábavnější. Co se týká chlapce toho, rodiče byli jeho věřící a obávali jsme se, že v spurnosti a nevděkem svým on zavede je oba na cestí. A přáli jsme si, aby pán jich jim vyměnil ho za jiného, jenž bezúhonnější by byl, a lásky více byl hoden. Takže toho malého kluka, ten údajný prorok, zabil. Tak, přesně tak. Protože si myslel, že je zlobivý ten kluk. A tím, že ho zabil, tak ty jeho rodiče budou mít někoho lepšího. Je to v tom duchu, že si umáme, nebo uděláte jiný.
A co se týká té zdi, ta patřila dvěma chlapcům, sirotkům v městě tomto. A byl pod ní poklad, pro ně určený. A otec jejich byl muž bezúhonný. A pán tvoj si přál, aby oni nejdříve dospěli. A teprve potom poklad svůj našli. Takže opět nějaký příběh o tom, tady je to teda hezké, jo, že kdyby ho dostali jako malý, tak by netrpěli hlady, ale třeba bez nich byli arrogantní lidi. Takhle celé dětství ty sirotkové málem nepřežili, že jo, hladověli, jedli nějaký kurky chleba, ale našli to, až byli dospělí a pak s tím třeba uměli možná moudřeji hospodařit. Tak tady nacházíme takové, to jsou typické zkoušky. Al-Khudr, prorok, vystupuje, aby zkoušel proroky. Jo. Proroci už takový, když se tak podíváme, ty jsou už tvrdý sami o sobě. Jo. Oni jsou docela přísný občas, s ničím se moc nemazlí. Dneska jsme viděli Jonáše. Jak to bože, že si nevyhubil 120 000 lidí, to jsem teda naštvaný. Jo, v podstatě. Jak to tam tedy skoro zní. Tak tady tedy super prorok v podstatě zkouší ty nižší proroky tím, že dělá takovýhle věci. Jinak Al-Khudr vystupuje právě často s tím Dhul-Qarnainem, což se překládá jako dvourohý. Pan Milan určitě bude vědět, kdo to je podle islámu určitě. Dvourohý. Postava koránská. Typnes někdo jiný, když tak? Jo, ty to máš poznámku? Aleksandr Veliký, tak. Většinou se to tak udává. Možná jste viděli ten film, on tam má takový ty dva rohy velký. Tak to je dvourohý. Já teda osobně jsem našel velice zajímavou verzi, podle které dvourohý bylo také jméno, které dávali Kýru Velikému. Pamatujete? To byl syn toho krále, který přijal Zarathustru, to byl ten, který osvobodil Židy. No, Kýros Veliký. A to prostě. Jsem jeho jo. Tak, mě taky. Jo, to do toho zapadá víc. Každopádně oni to tedy tak nějak míchají. Dhul-Qarnain. Dvourohý. Tak, trochu jiná doba, přesně tak. No, já se zkusím, já mám pocit, že to je zrovna to, co jsem chtěl ukázat. Já jsem si před seminářem, tak, tady vidíte se. Příběh islámský. Aleksandr a Al-Khudr se narodili stejného dne. No, to je příběh o tom, jak nějakým způsobem zázračně jeden se narodil tam a jeden tam a splnili proroctví. No, tady vidíte, že chronologie postav vůbec absolutně nehraje žádnou roli. Tak. Ale tady jsem chtěl najít něco zábavného. Tady byla nějaká jakoby datace jednoho z proroků. A to mě teda docela pobavilo. Protože to výborně ukazovalo, jak islám chápe tuhle ty věci. Al-Khudr. Tak, jinak Al-Khudr má svatyni v té podobě svatého Jiřího, tedy v Jeruzalémě. Přímo u brány, která se jmenuje Jaffa. A to je brána, na kterou údajně sestoupí Ježíš. A přímo u té brány kopím propíchne, nebo zabije, nebo i pohledem, anebo, to je častější výklad, pouhým slovem, zabije Antikrista. Přímo u Jeruzaléma, u té brány. Jo. A je to právě u místě posvátného místa svatého Jiřího. Jo. Takže islám takhle zpracovává ten příběh, kdy svatý Jiří tam zabije toho draka, že to je tedy symbolický příběh o tom, jak Ježíš zabije při svém druhém návratu samotného Antikrista. Oni jsou opravdu dost muslimové, hlavně ty mystičtí, se rádi na této postavě zakládají. Protože ona je taková multikulturní. Jo? Jednou se setkává s řeckým velitelem, jo? Aleksandr Veliký, když to tak teda bereme, nebo Kýrem, Peršan. Jo? To jsou v podstatě byli v době islámu, to byli jako protivníci skoro. V Indii ho uctívají Al-Khudra, přitom Indové taky je takové jako to. Teď Židi, že jo, jejich postava Eliáš, tak si ho takhle ukradli, přitom s Židem má problémy. Takže je to takový způsob, který má někteří muslimové se spojit s těmi jinými náboženstvími. A je to jedna z těch mála postav, která vybočuje. Protože když se zmete, jinak ty postavy jsou buď biblický, nebo jsou arabský čistě, ale že by tam byl nějaký Zarathustra někdy, to je jako moc ne. No, jenom je jmenovaný, no, ale... Zoroastriáni. Zarathustra ne, tak Zoroastriáni tam jsou, což je velice zajímavé. Jednou jsou tam zmíněni jako ti chránění.
To je velice zajímavé. Podle některých hadítů to také někdy Mohamed takhle bral. Že zoroastriáni jsou tedy monoteisté. Tak, já už zkusím. Ne, asi tak. To je kapučíno určitě. Tak, no, tak to nenajdu. Každopádně islám má vždycky ve všech těch postavách absolutní zmatek. A míchá století. Jo. Něco bylo před Mojžíšem, zároveň to bylo po Alexandru Velikým. Jo, prostě není způsob, jak to podle těch islámských mýtů dá do jakýkoliv jako časový. Není na to rovně nějaká jakoby reakce nějakých těch muslimských historiků nebo těch? Tím určitě na to museli, když měli dialog s Židama, tak už na to museli narážet, ne? Tak jestli máte nějakou odpověď. Takhle no, islám na to celkově, samozřejmě ti učenci se snaží na to nějak reagovat. Já jsem četl u těch různých příběhů i u těch proházených veršů se snaží něco vymyslet. Ale oni celkově víc to pojímají víc mysticky. No, ono to už je v Koránu, to znáte vlastně vy taky určitě, to je to nejznámější, kde je tam tedy napsáno, že Marie je dcera, no, prostě z Aaronova rodu, že v podstatě jejich sestra Mojžíšovo. To je taky úplně nesmyslné spojení. A to tam máme několikrát. No, postavy, které se nemohly nikdy potkat, se tam potkávají. No, v úplně blbém pořadí. Prorok Ezechiel třeba, jo, když se podíváme, já to schválně tady najdu, čtu tedy teďka z té knihy Ibn Kátira, příběhy proroků, jo, jestli se pamatujete, jak jsme říkali. Tak, tady je napsáno, že Ezechiel žil po soudci Jeftahovi, který byl po Jozuem, což znamená před Samuelem, před tím prorokem, což je někdy prostě doba soudců. No. Víc než 1000 před naším letopočtem. Přitom Ezechiel jako takový žil až v době babylonského zajetí. No, v 6. století. Takže tam máme 400 let rozdíl. A po něm tady máme napsáno, že po Ezechielovi byl dalším prorokem Eliáš. No, který zase žil 3 třeba, no, 4 století před, 3 minimálně, 3 století před Ezechielem, jo. Takže takovýmhle způsobem to tam mají vždycky jako proházený. Oni si s těma časem moc nedělají jako starosti. Myslím, že Mohamed věděl, že většina lidí v té době to neví vůbec. Potom nemá žádný šajn, takže pro ně bude svatý to, co on řekne. Přesně tak. Alexander Veliký žil přibližně konec posledního, jo, děkuji, čtvrtého století před naším letopočtem. Maminko, zavolej mi prostě za půl hoďky, jo, mám seminář, pába. Omlouvám se, aby jenom viděla. Tak, jo, 321 před naším letopočtem, přibližně mám pocit, že má ty svoje bitvy, a nebo takhle umírá.